Takže nazdar lidi, já jsem Mik a vy sledujete video na kanálu Hmatček LP, je to z Hearthstone. A dneska si zahrajeme asi dva zápasy, nebo ještě uvidím, ale vypadá to na dva. A myslím, že se můžeme pustit. Prvního, co jsem si dneska, když jsem to zapnul, jsem si všiml tohodle. Tých znaků. Ze začátku tam máte nějakou chicken, to kuře. Tam máte a postupně každou výhrou se vám přidává hvězda a získáváte nový obrázek. A nevím, co znamená ty čísla, jestli to je level. Asi to bude level. Takže co udělám, věnany, hodím to tam. Takže sničíme to dle. Máme jedno hátko. No, tak uvidíme. Dneska by mělo jít tohle video a uvidíme, jestli ještě vyjde něco, jestli crashlo něco na Twitch. Jestli mu přijde už program renderovací. Uvidíme, on to vyvozil. Ten šaman je dobrý. Ale to nebudu boostit. Battle. Battle of Zelda. Takže, uvidíme, co udělá protivník. Šaman. Vandel. No tak jo, to jsem mohl použít na tohle, ale. No a on mi zničil asi, no jasně. To byla dobrá kartu. Že já taky něco nemám, mám to nepustit, to bych nezabil. To nezabil. Taunt. And turn, no, věrem. Takže, co máme za kartičky? Protože budeme mít 5 many. Tak máme asi tohle. Asi jo. Když jsme to vyvolali, kdyby jsme mu zničili tohle, jestli se nezabil sám. To nemá štěstí moc na to, to téma. Jsou to nejlepší, zatím bylo třikrát ten den. Sirum to ten, proti. Jestli si se mnou chcete zahrát, tak si mě klidně přidejte do přátel. Tady má to můj domenik, co jsou. A můžeme si někdy zahrát, určitě. Záleží na domluvě, až budu online ve hře, tak mi napíšete. Můžeme si zahrát. Ano. Ale ne. Opak, že se zněl dobře. To rozbil. Tak on na prásku. A pořád máme toho taunta nepoškozený. Teda. Já už nemám co povídat, všechno jsem vám řekl. No, jenom že tenhle tady máme teda prázdniny. Škoda. Tam můžete se každý den těšit na video. A budu se otočit jenom zrcou, jinak musím ještě domákat ten programek. Takže charge. A proč jsem volal toho zašarče, protože on má divine štít a jsem nechtěl zabíjet tyhle ty. To jsem nezabíjet takhle. Tak šup, a to. Jo, to. Tohle kartičku mám rád, já vždycky nabustí. Sice jenom jeden, tak ale. Někdy to je stačí. Tak jsem zhrál, co zase toho chtěl, aby to dostat nějakou tu super kartičku toho dráčka, co? Fuck if to. A dobrý, aspoň že z toho mám tamta. A nemusel to udělat. Tak co uděláš dál? Máš ještě 4 many. 3 many. Mm-hmm.
Akého sa mohol vytáhnuť podľa toho vyššiu, než som udial s Chargem, som tam asi prasku. Do toho... Tak všem, uvidíme, co bude dál. Tam, ktoré je stavný. Máš pět, ale... Už by to chtěl dostat toho dráčka. Teď by se mi hodil dráček. Drako. I když mám možnost tím zabít, než ho to. Second doubt. Já dráček, juchu. Behold the might of Stormwind! Ak sa mu to dá trošku. Tak, žen to, žen to. Pak voláme dráčka, budeme mít nabuštěnou všechny. No, ukončit. Tak. Tak. Tak co uděláš, já tě zabiju, zabiju tě. Zabiju tě tamta. Dva tam, teď se zabiju. A vytáhnu. No. To má zabiješ charge. Co a to půjdeš do toho domu. Že ho nezabiješ. Tam bude tohle. Do tohohle. No to jo. OK. Wow. Good. Mně se líbí tato karta. Tato karta hustá. Tato karta hodně hustá. On mi ji zabít, ale mě zůstat tyto. Oni jsou nabůštěni od tohohle, to je dobrý. Když vy stáhnete tuhle kartu s touhle, tak je to nejlepší, protože máte nabůštěni na dva. Tím pádem můžete dát velkou damage. Tak co udělal on? Jednoho mi zničil. Zapořádám, co je to nějaký. Jo, man. Tak co? Good. Já si ho zabiješ. Zabije tohle. To a ten se pustí. To by ho hej já. No, prýzla. Wow. Bolo. Škoda. Tam to nemáme. Jo, damage. Tenhle mi už neublíží. Tenhle mi ublíží. Jsem mrtvý. Tenhle mi může ublížit. A tenhle. Tohle vytáhnem. One kill. Boom. Tak a zase máme nějaký karty venku. A co udělal on? S těmahle kartama bychom ho mohli zabít. To má 8. Když on je zabije tohle ze 2, tak to je v pohodě. A on mě zabije. Tímhle. Mě zabije tohle. A tím vyřídí sebe. Co uděláš tímhle? Dohrdu, ne? No, co uděláš? Dělej. Mám to čas. No.
tam musia zase praskať tú Wonder Woman. Čo dáme zničiť tohodla, čo dá tohodla, a mne zostanú jenom jedna. Nebo ukončí to. Ojej, zase som říkal. Já to musím hrát do tomto. Pecka. Prostě zahrál, zahrál to, jak jsem říkal. Squire, attend me. Ready, sir. Thank you. Oh. Ale jinak budu práskat, to je zbytečný. Doufám, že jsem dostal zase 3 na tohle kolo. S tímhle už bych ho mohl vyřídit. Když asi ne. Handle it! To co mi jedním atakem zničíš? Tyhle ty. Pokud si nechceš dát větší damage. Dobrou kartu, nebo chtěl nějakou. Třeba. Já to mám, co se bouchnu. Jo, tohle jsem myslel. The battle. 4, 5, 6. 10. Jo. První bitvu jsme vyhráli. Tak a teď vidíte, že přibude druhá hvězda a bude ono tohle hnusného týpka. Druhé vítězství ze dvou her. Tak. A my se koukneme na další hru. A dáme si za růže, za toho jsem hrál pár her. Tak. A jdeme na to. Doufám, že to nahrává, jestli ne, tak to nebude viden, no, snad jo. Pořád přetrvávají programy, problémy s programem. Takže, teď se vám to seká, mě taky. To je, když se to začne sekat, tak je dobrý znamení, že to, že už to našlo protivníka. Hra taky proti růže. Ty tu dáme. No, tato karta, to je dobrá, to má hned dělenčtí na začátek a co vytáhne ona? On, ona. Merhe, Jort. Jort. The light protects me. I hope you like my invention. Tak, tohle se dává tu znám, tu kartu. I fight. Šmatla. Here we go. Bitch. Here we go. Takže. Tam se tohle to. Enemy hero. Well played. So, yeah, I'm sure you know what I fight. Here we go. Ne musí do tamta. A já opak dodělám tohle. Pass me that arc light spanner.
tak to nemám rád, tohle to. Takže. Proč pořád kecáš, nekecáš? No, zatím dobrý, ale zatím nic moc karty tady. Jsem ty jedna, málo manový. Já tady mám toho dráka. Teď jenom dělám. Chtěl bych tu boostku. Nedostanu. Takže jsme jich brali 10 jinou života. A hrajeme proti Steamu, to se omlouvám, že teď moc nemluvím, já nemám o čem mluvit. For the king. A charge. Tak nahoru ruky. Si nemusí to tam tam. OK, já ti dám akorát ještě 3 damage, no. They'll never know what is. Ready for action. Mistakes. Nemlu. Tak jo. Stejně prohráváš zatím. Jestli ty se vyhnul. Ještě jednou. Nějakou dobrou kartu teď. Říkám dobrou. O, to jde. To je docela jedný. Bum. Těmhle dvouma do tohohle, tohle, do tohohle a zbavil by se všech kart. Co jsou tady? A já potřebuji nějakou dobrou kartu teď už. Se dohýlilo. A šího čát. Půjde se všema do toho. OK. A ještě, bum. Tak nevím, jestli tohle vyhrám, ale... Ty jsi jaký jsi. This is our town, scrub. Yeah, beat it. To battle. If you insist. Here we go. On mě zabije, ale to nezabije, no. A možná 2, 4, 6, 8. Zůstane mi jeden. A to nějak dohází. OK. Proč tím hodům to nevyzběde? Nevyzběde. Nemáš to nikdo. Boost! A tebe zabiju. Tak nakonec jsme to vyhráli. Já vám děkuji, že jste sklídli toto video a popřípadě dajte like, dislike, koment a odběr. A u dalších videí.